Zdravím vás u dalšího dílu ze hry Feed the Beast. Chtěl bych vám ukázat docela dost věcí, co jsem dělal, ale asi se vydáme na cestu. Takže za prvý jsem ztratil všechno, protože jsem byl v Netheru. My jsme našli, s Angelem jsme hledali base. Našli jsme, zabil mě Blaze, takže já jsem měl 48 levelů, teď už je nemám. No, takže tady jsem si udělal malou pec, MFE, to je na energii, generátor, tady už byl. A tady je můj řadící systém, který, nevím jestli jako seknul nebo něco, ale tady mám hopper, takhle to tam pojede. No. Tak kameny teď pojedou, no. Už teď tam mám kameny. Mám tady overclocker. Vidíte, jede to dolů. Teď mám řadící systém. Jo, hele, vidíte, jede to tam. Jede to tam. A teď zase. Červenou mám tady, takže by se to mělo plnit, vidíte. Já vám to ukážu vlastně, jak to vypadá, tady mám takový dvířka. A vlastně takhle to vypadá. Vidíte, nejde to do modrý, je to třeba do červený, jo, je to stone. Tak, je to připojení na Blue Trick. A dělal jsem to docela dlouho. No, trošku jsem naplnil materiály, protože dokončil jsem branch mine. A dneska, aby jsem se chtěl vydat do Twilight Forestu a udělat si ještě něco tady z těch blbostí, protože už máme na to věci. No, šroubovák a tohle, že jo, no, to nepotřebuji. A ještě jsem vám chtěl ukázat jednu věc. A to je ten branch mine. Tak vidíte, tady mám obrovskou farmu a tady mám branch mine. Takhle se skočí dolů. Je to tady. Takhle už to je rozkopaný, protože já jsem tady měl turtle kopací, to kope takhle 3x3 a mě jedna zmizela. Protože mi půjčil jednu Angel, ta mi zmizela a jednu tady měl ještě Angel, takže to. Chtěl jsem to celý udělat ze Stonebricku, ale tolik kamene zase nemám. Tady cesta vede k Angelovi a tady jsem měl, tady mám schody, no, nahoru. Chci říct jenom, že jsem to dělal teda asi 3 hodiny. Aby to bylo jasný. A tady našel jsem hodně věcí teda. No. To jo. Takže hlínu budeme potřebovat a saplingy a jeden diamant. Dobře. A možná se to i sekne, takže. Takže mrkve. Hop. Funguje to hezky, to řadí. Kaše. Bez vám. Takže budeme potřebovat nějakou hlínu. A saplingy, kterých máme docela dost. Udělám takhle. Vemu si je takhle a ještě jeden diamant. Tady. No, mám docela dost toho teď. Právě tohle toho bylo taky dost a všeho. No. Tak uvidíme, no. No, věci mám tak napůl nakřupaný všechny, ale jako nevadí, já vůbec nevím, proč jdu po schodech. Tak. Teď jsem si na to dělal místnost. Ach jo.
Ach, jo, no tak to nevychází, no to je jedno. To se vymyslí někdy jindy. Takže, hop. Jež, já bych zapomněl dřevo, teda sakra. To já si nezasadím, co? Špatný, potřebuji houby. Tak, já se vrátím za chvilku, až budu mít houby. Takže jsem zpátky s houbama a kyblíkem vodou. Dobře, čiže to tady je tohle. Takže vlastně mám stačí udělat tohle. Tohle akorát. A tohle. Au! A máte portál. A je to jednoduchý, ukáž. Vůbec se někde tady ty achievementy jsem vzal, když jsem ještě nehrál na tom serveru, a to je jedno. Nic, no. Jdem do Twilightu. Chvilku se to bude načítat, protože se nejspíš seknul server. Dobře. Tak. Teď by mě... by mě zajímalo, kde jsem. Jediný. Tady jde vidět, jsou obrovský stromy. Dobře, já to zapomenu, když budu chtít jít zkoumat. Jo, jde vidět, že se to tady generuje. Jo, a navíc Twilight je dobrý na získávání tyček. Tyčky vidíte, to jakoby kořeny. A strašně hodně dřeva. A ještě barevné ovečky tady jsou. No, nejsou to ovečky, jsou to berani, ale úplně jedno. Ježíš, ten déšť je otravnej. No, tak jakým směrem? Ukaž. Promiň. No, tři maso, dobrý. Tady je všechno normální, ale kromě těch stromů a tady furt se to generuje, no. Ale růžo, fial. Ne. No. To je jediný problém, no, toho Twilightu, že se furt generuje a potom to seká server, no. Semínka se budou vždycky hodit, no. Je tady strašně, ale strašně hodně různých stromů. Je tady technolest. Ne, fakt nekecám, Technoles. Našel jsem ho na předešlém serveru. Tady je portál, tak já jdu tudy. Snad něco najdem. Když už tady jsme. Cesta do Twilightu. Tak. Hele, ptáčci. Ještě. Tak. OK. Kudy teď? Kudy? Jo, jde vidět, se generuje furt. A tady jsou goblinové. Nebo jak se to jmenuje, já vůbec nevím už. Ale chtějí tě zabít a rozbrečej se, když do nich pančneš. To je logický. Tady jich je docela dost.
Takže tady musí být někde nějaká kejvka nebo něco takového. No. Angel měl to štěstí, že se on se ho taky postavil, ale vygeneroval se úplně někde jinde. Tak jdem hledat něco. Tady se ani moc nemusíte bát, že na vás něco, tady jakoby nejsou snad ani zombíci. Ale jediný, čeho se tady budete bát, jsou bosové, který najdete nějakých... jsou tady hrady, obrovský basey, lítací base, vůbec nevíme, k čemu je. Prošli jsme ho s portal gunem. Ano, je tady portal gun a... vůbec nic v něm nebylo. Ale... hele, glowstone. Jste já glowstone. Super cikády a světlušky. Tak já půjdu ještě kousek doprava. Dám si jednu cikádu. Nebo jak se to jmenuje. A přestalo pršet, super. A domeček. To bude spavné. Jo! Ne! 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 To je, ale to bylo nečekaný. To já jsem se strašně lek. Aspoň mám zlatý. Ty vado, já se lek. Ale vím jediný, že já už tady nechci být v Twilightu, je moc strašidelný. Já lidi, tak jdem domů. Okay. Brána domů. Já chci domů. Metopír. Ty vado. Furt by pršelo, tady jsou prostě hrozný bouřky, všechno. Tady je všechno hrozný. Tak jo. A jsme doma. Já si o něco zařídím a hned jsem tady. OK. Jsem tu. Jdem se kouknout, co budeme potřebovat na ty věci, co si uděláme jako první. Tak, nejdřív ale vyběhnem nahoru. Já si potom plánuji udělat ještě něco jiného, než jenom schody tady, já si udělám ještě arcane levitátory, až budu zkoumat dál. Já jdu do Twilightu jenom tam to prozkoumat. Jo, zlatý. Tam, když najdete dobrý base, ale to asi neuděláte sami a to budete muset dělat s pomocí. Já to teda nedal sám. Špatná bedna. Tak. Už máme tak. Dobře. Takže, co budeme potřebovat? Budeme rozhodně potřebovat pulverizer. Machine frame. Iron. A sklo. A to bude takhle.
takhle. Ne, tak opačně. Přesně takhle. A jo. Takže piston. Budu potřebovat jeden redstone. Jeden, ne dva, mám tady. On tady, ty jsi debil. Ach jo, takže dřevo. Já teda déšť nesnáším, nevím jak vy, ale to je fakt podle mě nejhorší, co může být. Takže dobře, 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 budu potřebovat flinty. Pro boha. Co to bylo? Takže budu potřebovat další, ty vado. Na všechno budete potřebovat gold. To je jediný. Gold je tady potřebný docela, docela hodně. A dva kopry. Dobře. Tak hop. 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 A máme pulverizér. Takže ještě se kouknem, co můžem dál, pořád si nepamatuju ty názvy. Je, co tady všechno je. Takže, kde jsou ty věci? Tady jsou. Ale to nejsou oni. Je, co to tady je za věci? No, rozhodně budu potřebovat Carpentner. A to až potom. Takže teď budeme potřebovat. Ty vado. Jo, hodně zlata budeme potřebovat ještě. Ale to jindy zase. Teď hledám ty věci. Jež. To budeme potřebovat taky, by se hodilo. Assembly table. Co to je? Ale to energy cell, no. Takže liquid transposer budeme potřebovat. Je to ono? Jo. Takže. Savmill. Induction smelter. Magma Crucible. Takže tady ty dvě věci, no. Super. Já na to ani nemám sklo. To ne, no. Sakra. Sakra. Super. Foj. No. Ještě ani nevím, jak to udělám dole s tou energií. Možná nemám koalu dost. Budu muset. Já bych si chtěl udělat, aby to bylo plně automaticky, tak bych potřeboval. Jo. Uděláme si tu tree farmu, si uděláme. Rozhodně tree farmu, protože tree farma, tam to bude dělat dřevo. A to bude vlastně do pece, která to budou přepalovat na charcoal a na to budou běžet engíny. A engíny, ty mi budou plnit redstone energy cell a redstone energy cell bude pohánět všechno ostatní. Ne, očkat. Nebude. Ne, blbost. No to je fuk. No, to bude stačit. Tak jo, hop. Jdu vůbec dobře, nejdu dobře. Já chci domů. Tak jo, hop. Pity, hop. Ještě ta cesta je docela dlouhá k té poušti.
A já si budu muset vyrobit buď longfall boty, to je na antifu, na antifal, takže nebudete mít žádný fall damage, ale budete na to potřebovat hodně obsidiánu a diamanty 2. Takže to se mi moc nechce dělat, protože... Jo. Protože hop. Mě zajímalo, kam půjde sand, teda sklo. To bude do první bedny někam určitě. Tak důvod víc, abych jo. Třeba sem. Červený. Takže sklo bude jezdit sem. Super, takže můžu přesunout tady to sem. Takže jako... No super. Tohle taky můžu přesunout. No britsky si tu nechám. Takže to už je něco jiného. Udělám si další klej. Hop. Hop. Tak. Dobře. Teď to funguje, to je zajímavý. Předtím jsem se díval, proč mi to nefunguje, no. Teď mi to zase funguje, no. Já jsem tady měl dilema, protože mi to nefungovalo vůbec. Když jsem to měl takhle zapojené, a teď to zase funguje. To je prostě divný. Hodně divný. Takže to by byly... Machine framey. Je budeme potřebovat Power Dead Fortress. Akorát dva briky na to budeme potřebovat. Redstone. To, co tam hodím rovnou. Copper. To je snad potřeba na úplně všechno. Copper. Redstone a briky. Dobře. Hop. Powered Fortunace. Tak, co dál? Co budeme potřebovat na Redstone Energy Cell? Liquid Transporter. Takže Liquid Transporter. Pardon. Jo. Glass Aki Blik. Ten tady mám ještě. Glass mám tady. Takže jo. Dobře. Ne, kyblik tam patří, kyblik. Zapomenu vždycky na to Liquid Transposer. Takže teď budeme potřebovat ještě Magma Crucible. Doufám, že to je ono. Jo, Netherbrick. Netherbrick, kde vemu Netherbrick? Myslím, že se dělá ještě nějak jinak. Jo. Ne. No. Něco, co mám, no. Tak já jsem za chvilku zpátky, až ho najdu, jo? Tak, zatím. Zdravím vás, opět jsem tady. Už mám netherbricky. Takže můžem jít dělat Magma Crucible. Machine frame ještě máme. Takže tady jsou všechny naše věci. Budeme potřebovat ještě jeden gold. Ještě ho mám 5, super.
Go, tu děláme redstone reception coil. Ještě tohle, to je tohle, to bylo potřebovat ještě jednu věc, což je zase koprem. A snad ještě jednu věc na to. Makroslo taky kyblík, no to se dalo čekat. Co jinýho, ty vadom. Uděláme si magma crucible, jej. Co dál? Hej, já ty zvuky fakt ale nesnáším, ne? To je hruza. Submail si uděláme. Sakra. Ale to až někdy příště. Teď to musíme vymyslet tady, jak to uděláme. Pardet Fortunes. Pulverizer. Liquid Transporter a Magma Crucible. Bezva. No. Tak neudělám 6, protože by to asi nešlo takhle. Protože jak to chci udělat já, tak by to nešlo vůbec. A sakra. Protože já to budu muset přidat celý. Tak. Ježíš, další pickaxe si budu muset vyrobit, protože durability 1, to je fakt super. Tentokrát už si vyrobím třeba safírovou. Sticky na to máme konečně, že jo. Super. Takže jdeme to předělat dolů. Vem nějaký koal. Který je úplně super. Takže tohle tady necháme zatím, jak je. Kam to zmizelo. Uf. Jsem se lek. Proč to střílí tak daleko, sakra? Takže já to udělám takhle. Je to vyřešený. Pro dnešek je svět zachráněn, ty vado. Je super. Super je to i, že tady to jako, kam to mám dát. Co se magik. Takže jdem pro další, no. Bezva. OK, nevadí. Nevadí, v pohodě. Super. Se to budu muset mít takhle. Proč? Protože Franta. Aha. Tak. To jsem nechtěl. To je fuk. Takže teď budeme využívat těch dar, toho daru, co nám Angel dal, takže
Využijem Golden Pipe, Golden Pipekin, Golden Conductive Pipekin, no, samý skoro. Vím, že tohle provádí energii. Vedle. Super. Tak. To by bylo. Musím to nějak rozdělit na tři části. To je fuk, jeden bude mít víc. Dobře. Dobře. Cool. Tak. Ty by se měly zapnout. Taky, že se zaply. Stupně stoupají. Vody máme dost. Chvilku potrvá, pulverizer, liquid transporter. Vás dva dám na druhou stranu. Opět sem, dám vás sem. Tak. Tady to bude všude chtít, to jsou výstupy jakoby. Takže u tady toho pulverizeru si to ukážeme, jakože tady je bonusový, co vám může vypadnout, třeba když pulverizujete kámen, myslím, že tak vám vypadne sand a gravel. Takže gravel může vycházet horem a to je tohle asi dolejšek. Kaž. Jo. A tady to vám vychází tudy a tady to je vlastně vstup, takže modrý jsou vstupy a červený a oranžový jsou výstupy. Takže to je jednoduchý. Takže takhle to funguje stejně. A nebo tady je to úplně jedno, co to je, podle mě. Když to nechám takhle. Super, tohle jede, takže energie by měla stoupat. No. A to je dnešní díl. Takže vám děkuji, že jste se dívali. A v příštím díle zase někdy. Tak. Zdarec!